Pěkný večer, vážení a milí přátelé, vítejte u otázek a odpovědí Valerie Viktoroviče Pjakina z 5. října 2020. V dnešním pořadu se Valerie Viktorovič věnuje především arménsko-ázerbajdžánskému konfliktu a v jeho rámci i dalším tématům, která s tím souvisí. Další otázkou potom je, proč Lukašenko na své inauguraci složil přísahu v běloruštině a nakonec 30. výročí sjednocení Německa nebo pohlcení NDR ze strany NSR. To je jako s otazníkem, na to bude Valerij Viktorovič odpovídat. Ten pořad je opět nabitý informacemi, je velmi obsažný a já doufám, že tu zhruba hodinu a čtvrt nebo hodinu 20 minut vydržíte, protože informace, které a hlavně souvislosti, které vycházejí najevo, jsou nesmírně důležité. Příjemný poslech a dáme se do toho. Zdravstvujte. Dobrý den, Valerii Viktoroviči, dobrý den. Zdravím naše vážené diváky, posluchače a kolegy ve studiu. Dnes je 5. října 2020. V první otázce vás Valerie Viktoroviči prosí okomentovat dále pokračující konflikt mezi Arménií a Ázerbajdžánem. Co se tam děje? My už jsme o něm prakticky všechno řekli a omílat řečené nemá smysl. Nicméně, tomu, co se reálně děje, v čem spočívá ten konflikt mezi Arménií a Ázerbajdžánem, nerozumí ani politologové, nemluvě o obyčejných lidech. Proto má smysl promluvit si o hlubší řídící podstatě těchto procesů. I když, jak říkám, my jsme to už všechno popisovali a bude to tedy stejná skládanka, ale v jiné kvalitě. Porozumět tomu konfliktu mezi Arménií a Ázerbajdžánem není možné, aniž byste věděli, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy. A co je složitý sociální supersystém, většina neví. Krátce lze složitý sociální supersystém definovat tak, že na jedné struktuře a dokonce i na jedné a té samé základně prvků funguje dva nebo více supersystémů. Tyto supersystémy mohou být jak spojenecké, kdy mají shodné cíle, tak také v různé míře konfliktní. Pokud nevíte, jak probíhá řízení složitých sociálních supersystémů, nemůžete tomu porozumět a popsat například ty procesy, které nyní probíhají v USA, kde na bázi jednoho státu běží procesy, které fakticky ten stát rvou na kusy. Není možné se vyznat ve vnitřních politických kolizích, například v Rusku nebo v evropských státech. A tím spíš není možné se vyznat v procesech, které probíhají okolo Arménie a Ázerbajdžánu a obzvláště okolo Ázerbajdžánu, kde na struktuře Ázerbajdžánu a dokonce i na stejné základně prvků působí zároveň hned několik supersystémů. Abyste to pochopili, tak vám poskytnu takový velice zjednodušený obrázek, samozřejmě, že s určitými předpoklady. Představte si nějakou finančně průmyslovou skupinu, v jejímž čele stojí dva lidé. Mají společný pohled na procesy v tomto supersystému, který řídí, a oba jsou subjektem řízení. Dokud mezi nimi není konflikt, tak řízení prováděné jedním snižuje negativní následky případných chyb toho druhého. Takto se vzájemně korigují na základě vzorce prediktor-korektor a skupina se rozvíjí. Ale v případě, že jim něco přeletí přes nos, jak se říká, rozhádají se a začnou se o tu skupinu mezi sebou přetahovat tak,
aby dosáhli svých cílů. Oni už teď jsou u jejího řízení, nejedná se o převzetí řízení, oni ten systém řídí už teď, ale aby řízením dosáhli výslovně svých cílů, tak využívají strukturu a prvky daného systému ve svém rámci, jak oni vidí rozvoj nebo omezování činnosti této skupiny. A tak jeden i druhý uplatňují vůči stejné skupině své řízení. A ten systém se otřásá, protože přicházejí vzájemně se vylučující řídící pokyny. Jedním a těm samým strukturám, jedním a těm samým prvkům a ty pokyny přicházejí ze stejně vysoce postavených řídících center, takže ani jeden z těch pokynů nemůžete ignorovat. A tak se ten systém začne otřásat a sklidňovat se víceméně začne, až když jedno z těch řídících center začne přebírat všechny toky řízení, vycházející z toho druhého centra. A projevuje se to například tak, že šéf tohoto provozu je můj člověk a toho druhého zase jeho člověk, ale toho mohu blokovat prostřednictvím toho a toho ministra, pardon, mistra. To je velice zjednodušené, ale je třeba pochopit ten princip. Takže když se v USA snaží ploše analyzovat konflikt mezi Trumpem a tak říkajíc Clintonoidy, tak jim absolutně uniká, že se jedná o dvě formující se centra, která obě bojují o to, aby vytlačila z řízení jednoho supersystému to druhé. Obě však fungují na jedné a té samé struktuře s jednou a tou samou základnou prvků. A tato základna prvků i ta struktura se rozprostírá daleko za hranice státu. Pokud si uvědomíte tuto skutečnost, tak bude váš pohled na ty procesy vypadat úplně jinak. Nesmí být plochý. Jak řekl Gasudár, musíte mít mnohorozměrový pohled. Nestačí jen objemový pohled, je nutné si uvědomovat, že v tom objemovém supersystému působí další supersystémy, fungující na stejné struktuře a využívající stejnou základnu prvků. A s tímto vědomím se teď podíváme na to, co se děje. Když začal ten konflikt, tak se u nás zase najednou objevila spousta analytiků, kteří jako na povel, a já říkám proč jako, začali mluvit o tom, že je třeba zakázat lidem tvrdit, že ten problém nelze vyřešit vojenskou cestou. Já bych s dovolením na adresu takových analytiků řekl, no, jak je možné je vůbec poslouchat. No ano, možná i má nějaké vědomosti, ale zná takový v uvozovkách vysoce nadaný člověk, ruské pořekadlo, násilně milým nebudeš. Zná ho? V dětském filmu o červené karkulce z roku 1977 je takový zajímavý dialog. Je to volná adaptace té pohádky, kde je následující dialog. Červená karkulka tam narazí na rozmazlené dítě, přivedou ji k tomu rozmazlenému dítěti, které jí řekne: chytli tě pro mě, abys se mnou kamarádila. A ona na to: já nemohu být tvou kamarádkou z donucení. Ať už mě tu budeš držet, jak dlouho chceš. A co jí to dítě odpovědělo? Oni ti teď nasekají zadek proutky a ještě ráda se mnou zkamarádíš. Skutečně? Až na to, že v životě to takto nechodí. V životě je to přesně naopak, není možné dosáhnout lásky násilím. A tady se hned naskýtá otázka, kdo by jako měl vůči komu to násilí použít. A také z toho vyplývá, že někdo v tom silovém konfliktu musí vyhrát. V tom válečném střetu buď Arménie nebo Ázerbajdžán, někdo se musí stát vítězem a někdo poraženým. To ale znamená jen to, že ten konflikt bude odsunut v čase, neboť až se poražená strana vzpamatuje a nabere sil, tak vrátí úder, pokusí se o revanš. Tímto způsobem mír mezi národy nevybudujete.
a cílem je přece dosažení míru. Je zapotřebí, aby ti lidé žili v přátelských sousedských vztazích, aby se nebáli, že zítra na ně spadne bomba, přiletí raketa, kulka a že bude zničen jejich majetek. Lidé se přece nesmí vzájemně zabíjet, musí mít možnost žít a ne přežívat. A k tomu musí být vůle u obou národů, aby mezi nimi nastal mír. A jak ho dosáhnete, když ten problém nemá jiné řešení než to vojenské? Naopak, z pozic koncepce sociální bezpečnosti, šestá silová priorita, vojenská priorita, znamená, že došlo k prohře, k fiasku řízení na vyšších prioritách řízení. A že ten konflikt už nemůže být vyřešen jinak než válkou. Ale i kdyby byl řešen prostřednictvím války, tak to stejně nevyřeší ten problém. Jakou podobu bude mít svět po válce a jaká budou platit pravidla? Podíváme-li se na vývoj toho konfliktu mezi Arménií a Ázerbajdžánem, tak všichni s oblibou poukazují na to, že je to prý vlna bolševiků, že to všechno je kvůli jejich národnostní politice, která vedla k tomu, že to teď takto vypadá. A tak se ptám, to bolševici založili Dashnak Cutjun, arménskou revoluční federaci a další nacionalistické organizace? Ne. Jak tedy vznikaly? Tyto procesy národnostní separace, tak říkajíc vytváření národních států, místo mnohonárodnostních impérií probíhaly jen v Rusku? Nebo se to dělo po celém světě? Ukazuje se, že po celém světě. A odkud pramenila ta idea, že každý národ, každá národnost musí mít výslovně svůj národní stát? Že se musí oddělit od ostatních národů? Z Londýna. To právě odtud se začalo šířit to prosazování práva národů na sebeurčení až k možnému oddělení, protože odtamtud byl formován systém, na jehož základě se přeformátovávalo britské impérium a oni sami se přeformátovali v britské dominium, takže impérium nikam nezmizelo. Zároveň však došlo k rozložení mnohonárodnostní Osmanské říše, Rakouska-Uherska i Ruského impéria. A podíváme-li se na Zakavkazsko, tak tam se ta etnika natolik vzájemně prolínají, je to tam všechno tak vzájemně promícháno, že vybudovat tam někde samostatný národní stát, aniž by to poškodilo práva jiných národností, jednoduše není možné. A to se projevilo v tom, že hned po občanské válce byla vytvořena. Jak bylo v občanské válce formováno řízení tak, že každý kontroloval takové území, kam až sahal jeho meč. Kam až dosáhnul váš meč, co jste dokázal silově na šesté prioritě udržet pod kontrolou, to bylo vaše území a to nezávisle na tom, kdo a jak tam žil. Obrazně řečeno, existovalo jedno centrum, které prohlásilo, že existuje Arménská republika, Gruzínská republika, Ázerbajdžánská republika, ale v podstatě nebylo možné je od sebe přesně oddělit. To bylo mimořádně těžké. A obzvláště Arménskou a Ázerbajdžánskou republiku, kde je to všechno promícháno na jednom místě, kdyby alespoň bylo k dispozici to arménské území, které zůstalo v Turecku. Bylo by to trochu jednodušší, ale území současné Arménie a území současného Ázerbajdžánu jsou tvořeny střídajícími se úseky, kde na přeskáčku žijí jejich kompaktní komunity. Proto je to vzájemně roztrhané a Nachičevan se například nachází za arménskými hranicemi. A když se podíváte na mapu, tak uvidíte vyznačené oblasti, kde šipky označují, komu patří, co jsou zač.
Takže skončila občanská válka v roce 1922 a vyvstala otázka. No prostě v souladu se všemi těmi direktivami vyhlásili, v souladu s tím v uvozovkách celosvětovým trendem, vytváření národních států, vyhlásili vznik těch států, přičemž v tom hlavním byly tyto státy sformovány v létě roku 1917 pod laskavým vedením prozatímní vlády, takže bolševici převzali již fakticky vzniklé konflikty. Vyvstala tedy otázka, jak to udělat, aby na Kavkazu byl mír. A tak vymysleli jednoduchý vzorec, při kterém ze všech těch takzvaných národních států Gruzie, Arménie a Azerbajdžánu sestavili za Kavkazskou sovětskou federativní republiku. Jednotnou. Takže tam byla jakási republikánská centra a všechno ostatní, co bylo fakticky v jednom státě, bylo řízeno na právech kulturních národních autonomií. Odpadla tak otázka administrativně správního dělení a nebyl důvod pro národnostní konflikt. To všechno bylo okamžitě vyřešeno, protože jinak se to prostě ani udělat nedalo. Nicméně proces už byl spuštěn. A to se jen tak zastavit nedá, takže se nakonec za Kavkazské republiky vzdali a byly vytvořeny ty jednotlivé republiky. A teď má Gruzie například konflikt s Abcházií. Jako subjekty mezinárodního práva uzavřeli smlouvu o vytvoření jednotného státu, a Abcházie už vstupovala do Zakavkazské republiky v sestavě Gruzie, ale stále byla fakticky odděleným státem, což nakonec vedlo k tomu konfliktu v 90. letech. Takže celý tento konflikt může být vyřešen jen jedním způsobem. Vytvořením jednotného státu, kde budou mít národy své kulturně národnostní autonomie a zachovají si svou kulturu, ale v jednotném státě s jednotným administrativně správním dělením, které nebude nikoho nijak poškozovat. A aby to tak být nemohlo, aby se národy mezi sebou rvaly, byla právě tato teorie vymyšlena. Jen se podívejte, jak se šířila všude, kde působilo britské impérium. Jen se podívejte, jak v uvozovkách pěkný konflikt se jim povedlo vytvořit mezi Indií a Pákistánem. Dějiny to plně dosvědčují, vždyť to právě Britové se aktivně účastnili při vytváření Ázerbajdžánské republiky, Arménské republiky, Gruzínské republiky a kdo za to všechno samozřejmě může? No přece bolševici. Na bílé sáhyby v Londýně si přece nikdo nedovolí, aby řekl, že to oni se o to všechno postarali a bolševici už jen řešili důsledky. Ano, Stalinovi už nezbyl čas, aby vyřešil to dělení státu podle národnostního příznaku. Ale podívejte se na ten příklad Zakarpatské federativní sovětské socialistické republiky, to je reálný příklad, co okamžitě udělali, sjednotili je, aby tak ty problémy vyřešili. To je bolševický přístup, aby mezi národy nebyly žádné problémy. A co se týká tohoto současného konfliktu mezi Arménií a Azerbajdžánem, v čem tkví jeho příčina, konkrétně tohoto vyostření? Příčina spočívá v Arménii a to nekompromisně. Nekompromisně. Bez jakékoliv jiné možné varianty. A já teď vysvětlím, oč konkrétně jde.
My přece nejsme dav s historickou pamětí plus minus 2 týdny od přítomnosti. My přece máme tu paměť delší, takže se vrátíme o něco více napřed do roku 2018. Co pak se to tehdy dělo v Arménii? V té době tam na jaře probíhal Majdan, v jehož důsledku se neústavní cestou a v rozporu s právní úpravou dostal k moci lídr Majdanu Pašinjan. A my jsme tehdy říkali, že Pašinjan je krvavý klaun, jehož příchod do čela Arménie je spojen s tím, že tam bude válka. Ano, to si pamatuji, to říkal tehdy Valerij Viktorovič. A protože tam k té válce nedošlo hned, tak to byla naše mylná prognóza? Skutečně? Dříve než je válka rozpoutána, musí být pro ni vytvořeny podmínky. A jaké podmínky tedy bylo zapotřebí vytvořit? Ať už se nám to líbí nebo ne, to už si každý musí zhodnotit sám. Tak v Arménii do roku 2018 existoval stabilní režim řízení, který byl v podstatě zárukou pokojného rozvoje situace a ten vojenský konflikt v Karabachu mohl být vyřešen v mírovém politickém rámci. U řízení byl takzvaný silný karabašský klan. Potřebovali ho odstranit, aby změnili směřování. Potřebovali. Odstranil ho Pašinjan? Odstranil. Robert Kočarjan okamžitě skončil ve vězení. A kdo byl ještě okamžitě vystaven represím? Chačaturov, který byl tenkrát v čele ODKB, což je organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti, jak nám tady napsala paní Irenka. Moc krát děkujeme jak za překlad, tak i za ty doplňky, které jsou občas nutné pro nás, protože nevíme přesně o co jde, tak díky ní to víme. ODKB, Organizace smlouvy o kolektivní bezpečnosti. Ještě jednou přečtu tu větu. Kdo byl také vystaven represím? Chačaturov, který byl tenkrát v čele ODKB. To znamená, že Pašinjan okamžitě vstoupil do konfliktu s ODKB, okamžitě vstoupil do konfliktu se strukturou, díky níž byl posilován zdrojový potenciál Arménie, její vojensko-politický potenciál, její stabilita. I tam to podkopal. S Ruskem okamžitě vstoupil do konfliktu a proč by také ne, vždyť i před tím rokem 2018 byly v Arménii populární hesla. Byla v Arménii populární hesla. Pryč s ruskou okupací, ať ruská vojska táhnou. Například ta vojenská základna Gyumri. A co se tam stalo v roce 2015? Nějaký voják zběhl od své jednotky, povraždil arménskou rodinu a pokoušel se ukrýt na tureckém území. To je zajímavé, na tureckém území. A protestovat se okamžitě začalo proti Rusku. Ale pokud Rusko odejde z Arménie, teď Pašinjan najednou říká, ruská základna je bezpečnostním prvkem Arménie. Cože dříve nic podobného netvrdil? Dříve mluvil úplně jinak. Dříve byl naladěn zcela protirusky, on je přece také mnohovektorový. Může
Také si myslí, že může Rusko urážet, co hrdlo ráčí, ponižovat a potom se mávnutím kouzelného proutku někdo objeví a bude je zachraňovat. Takže za celou tu dobu se Pašinian postaral o vytvoření takových podmínek, za jakých se Arménie začala prezentovat jako slabý objekt. Výslovně ne jako subjekt, ale jako slabý objekt, kterého je možné se zmocnit. Připomeňme si rozklad Sovětského svazu. Dokud byl SSSR silný, tak si nikdo nedovolil vztáhnout na něj ruku. I USA se báli příliš na něj útočit. Ale jakmile SSSR oslábl a rozpadl se, tak se seběhli všichni šakalové a začali ho trhat na kusy. Dokonce i ti, které by to dříve ani nenapadlo, když ale uviděli tu slabost zemí bývalého SSSR, tak se seběhli jako šakalové něco si urvat. A když dal takto Pašinian najevo, že Arménie je slabá a bezbraná, tak už bylo jen otázkou času, ani ne času, bylo to prostě nevyhnutelné, že se najde takový subjekt řízení, který se pokusí na úkor Arménie řešit vlastní problémy. To znamená, že válka začala být nevyhnutelnou, jakmile Pašinian Arménii oslabil. A Pašiniana tam dosadili právě kvůli tomu, aby si vnější, tak říkajíc v uvozovkách partneři, začali být zcela jisti, že s Arménií bude možné se vypořádat silovou cestou, protože proti tomu nic nezmůže. A tento problém se nevyřeší jen tak. Především je samozřejmě nutné zbavit se Pašiniana, aby místo něj mohl přijít někdo, kdo se vyzná v řízení. Ať už jsou tam jakékoliv vztahy, tak Kočarian i Sarksian jsou v tomto ohledu v řízení silní. Pašinian jim nesahá ani po kotníky. A teď ta jeho šaškárna končí proléváním potoků krve mrtvými lidmi, a to včetně dětí. Pašinian splnil svůj úkol a dovedl Arménii do války, protože to byl jeho úkol. To právě kvůli tomu ho vnější síly dosadili do čela Arménie. Přesně tohle si ti v uvozovkách chytráci vyskákali na jerevanském Majdanu. Chtěli válku, tak teď ji mají. Jim se zdálo, že to jsou nepodstatné pitomosti, mít ruský deštník, na co vlastně, a k čemu je nám to ODKB, a jak vůbec hodlá Arménie válčit, vždyť je obklíčená ze všech stran. I když jí budou zbraně dodávány letecky, tak jí to nadlouho nevystačí. To znamená, že ten problém musí být vyřešen politicky. A že ta válka, do které navezli Arménii, do které ji navezl Pašinian, není žádná legrace, dokazuje čí přítomnost. Přítomnost Turecka. A co se stalo v Turecku? Došlo tam ke genocidě Arménů. Ale dříve, než přejdeme k Turecku, se musíme podívat, jak to vypadá s Ázerbajdžánem. A sám Ázerbajdžán je mimochodem až na samém konci řady států, které by potřebovaly tuto válku, až na konci. A sám Alijev je tím posledním politickým činitelem, který by chtěl tuto válku. Vůbec o ní nestojí, neboť díky ní hrozí krach Ázerbajdžánu i jeho osobní krach Alijeva.
Ázerbajdžán nemá vůbec žádnou šanci tu válku s Arménií vyhrát. Vždyť jsem právě tvrdil, že to Arménie nemá šanci vyhrát v té válce s Ázerbajdžánem, že? A teď tvrdím opak, že je to v rozporu? Vůbec ne. Co jsem říkal o Turecku? Že tam došlo ke genocidě arménského obyvatelstva. A obyvatelstvo současné Arménie je z hlediska globálního řízení nepotřebné. Proto také v této válce, kterou prý rozpoutal Ázerbajdžán. Prý. Má být arménské obyvatelstvo zlikvidováno. A až bude potom poražen i Ázerbajdžán, tak v celém světě je pro toto společné území Arménů více než dost. Přesídlí tam jiní, ti v uvozovkách správní Arméni. Současné arménské obyvatelstvo má být zlikvidováno v průběhu války a až se Ázerbajdžán dopustí stejného zločinu jako předtím Turecko na začátku 20. století. 20. V roce 1915 přestane jako stát existovat. Subjektů, které si mohou přisvojit jeho území, je více než dost. Ale hlavní část jeho území připadne Arménii. Ázerbajdžán měl velké štěstí, že v jeho nejtěžší historické chvíli stál v jeho čele takový silný politik, skutečný vlastenec, jakým byl Hejdar Alijev. A stokrát větší štěstí měl Ázerbajdžán v tom, že Ilham Alijev je důstojným synem svého důstojného otce. Ilham Alijev stojí v čele státu, který nemá absolutně žádnou suverenitu. Jen se podívejte na vlajky Arménie a Ázerbajdžánu. Ilham Alijev musí manévrovat. No, to se ani nedá vypovědět, jak to má těžké, jak se kroutí, aby nepřipustil likvidaci svého státu a svého národa. Co mu předhazují všichni jeho protivníci? Je třeba vyřešit ten problém náhorního Karabachu válkou s Arménií a pokud to neuděláš, tak si slaboch. A řešit to válkou znamená zcela přijít o svůj stát i národ. Protože nebude, tohoto Ázerbajdžánu více nebude, neboť v tomto ohledu je v běhu nový projekt, na jehož základě se novými Židy, Židy číslo 2, mají stát Arméni. Jenže ne ti, kteří teď žijí v Arménii, ale Arméni, kteří jsou nositeli západní kultury, kteří si svou národní kulturu uchovali jen velice relativně a mají osídlit to území, až bude očištěno od místního obyvatelstva. Část toho místního obyvatelstva už byla zlikvidována Tureckem v roce 1915. Proto bezesporu Arménie, náhorní Karabach, tuto válku vedou oholou existenci, nemají kam ustoupit. Ale rozhádali dva národy, ale všude, ať už jde o tragédii v Baku, Sumgaji nebo Chodžali, z toho trčí ruce zahraničních podněcovatelů. Jenže se kvůli tomu rozhádali dva národy, které spolu teď bojují.
Tu válku je třeba zastavit. Je vražedná jak pro jednu, tak i pro tu druhou stranu. Pro národy těchto států. Tento konflikt nemůže být vyřešen vojenskou cestou. Prostě nemůže. Jenže když se mezi národy prolije krev, je velice těžké přimět je znovu k dialogu. Je to opravdu velice těžké. A co se teď, o co se teď snaží přes Ázerbajdžán? Přes Ázerbajdžán se nyní pokoušejí infiltrovat mezinárodní terorismus. Pamatujete se, jak ISIL masově uřezával lidem hlavy? Přes Ázerbajdžán teď chtějí přivést terorismus do tohoto regionu. A ISIL má potom vyřešit problém nejen s Armény, ale i s Ázerbajdžánci. A v této situaci Ilham Alijev manévruje tak, že je důstojným absolventem. On přece vystudoval MGIMO, Moskevskou státní vysokou školu mezinárodních vztahů. Ano, je to silný diplomat, silný státní činitel, dokáže manévrovat v podmínkách, kde je to prakticky nemožné. Nemá moc možností. Ázerbajdžán byl speciálně dotlačen do tohoto scénáře, aby v očích světové veřejnosti vypadal stejně krvežíznivě jako režim Osmanské říše, když začali v roce 1915 vraždit ty Armény. Ale smést to všechno má za úkol mezinárodní terorismus. Odkud se ten mezinárodní terorismus bere? A zde do toho vstupuje Turecko. U nás neustále opěvují Erdogana, jaký je to frajer a tak dále. V Rusku zřejmě ho opěvují. Kolikrát už jsem o tom mluvil, že existují dva typy manažerů. Pro jednoho z nich je důležitý výsledek, je připraven přetrpět mnohé, jen aby dosáhl svého výsledku. Mezi takové manažery patří Putin. To jsou ti manažeři ostřelovači, kteří, aby mohli jednou přesně vystřelit a rázem tak vyřešit problém, bez ohledu na podmínky, sníh, déšť, horko, zima. Prostě v těžkých podmínkách musí zachovat klid, svou bojeschopnost, aby potom v potřebném okamžiku dokázali vystřelit. A ten druhý typ manažera, to jsou ti, pro které je důležitější vnější efekt, hlavně aby to dobře vypadalo. To jsou herci, ti se dobře cítí na scéně. Klasickým příkladem je Zelenský, ale patří mezi ně i Erdogan. Lidé, kteří se vůbec nevyznají v řízení, samozřejmě tento vnější efekt, tato efektivní gesta hodnotí velice vysoko. Ten má navíc, zatímco náš takový nějaký Putin, až na to, že ten takový nějaký Putin dokáže obnovovat stát, měnit Rusko v subjekt globálního řízení, zatímco Erdogan se topí v problémech. Ještě nedávno měli Spojené státy světově uznávaný lídr, světový četník, doktrínu, podle které mohly vést dvě velké války a zároveň podporovat dva a více konfliktů, účastnit se dvou a více konfliktů. Najednou, celkem nedávno, vyšlo najevo, že USA ve své nové doktríně mohou vést pouze jednu válku a účastnit se maximálně jednoho konfliktu. Ale vždyť to jsou USA, tak proč nemohou?
protože zdrojová stabilita systému, jejich supersystému státu, jim to neumožňuje. Jak to? To oni přece tisknou dolary. Co jsou to peníze? Peníze jsou maximálně zobecněnou informací o výměně zboží, takže tam, kde fungují dolary, tato výměna zboží, ten zdrojový potenciál, posiluje zdrojovou stabilitu výslovně USA. Jinak to ani nejde. A najednou si tento stát, který dominuje nad celým světem, kterému dolar zajišťuje jeho moc, troufne jen na jednu válku a jeden ozbrojený konflikt. A co Turecko? Pojďme se podívat. Turecko plně zabředlo a uvázlo v syrském konfliktu. V Sýrii se angažuje s plnou silou, ano, prý to jsou různí ti Turkménové a tak dále, ale my přece víme, že jsou to syrské, tedy turecké speciální jednotky, že jsou to turečtí důstojníci a vojáci. Víme, že Turecko dodává zbraně a ty stojí celkem hodně peněz. Abyste mohli vyrábět zbraně, potřebujete silnou ekonomiku. A jíst děla místo másla nemůžete. Ano, jako tahoun ekonomiky soustředující vysoce technologické vysoké technologie v nějaké oblasti, aby to pohánělo celou ekonomiku, je vojensko-průmyslový komplex skvělý, ale pokud začne spotřebovávat zdroje kvůli účasti v nějaké válce, jsou zapotřebí uniformy, zásoby potravin, cvičení, dodávka zbraní a munice a to všechno jsou zdroje. Spotřebovávané zdroje zatěžující ekonomiku státu. V Sýrii se Erdoganovi dařilo, vpadli tam a hned jak se tam Erdogan dostal, jakmile ISIL přišel do Sýrie, tak co následovalo? Prudký vzestup těžby břidlicové ropy. Úplný boom. Jakmile do toho vstoupila ruská armáda, ruské letecké a kosmické síly a jakmile byly všechny ty nekonečné kolony cisteren s ropou a dodávky ropovody do Turecka přerušeny, dodávky ropy asi tady mělo být. Tak Američanům okamžitě došla břidlicová ropa, hned se objevily nějaké problémy. Byl jí nedostatek, ať se snažili, jak chtěli a zakládali nové vrty. To znamená, že na začátku té avantýry v Sýrii měl Erdogan alespoň nějaký zisk. Takže to běželo. Turecko se toho účastnilo. Druhá věc. Zcela nedávno, a o tom jsme už také mluvili, se Turecko začalo angažovat i v libyjském konfliktu. Tam také poslali dost zbraní, vojáků, důstojníků. Měli tam velké ztráty a stálo je to i další zdroje, například pro převoz některých zbraní museli použít lodě, nejen letadla. I když i letadla přece něco stojí a zatěžují ekonomiku, takže tam jdou další zbraně, přesunují se do Libye a kdy se tam vlastně do toho zapojili? Což pak oni byli tou lokomotivou, tím hlavním hráčem, který svrhával Kadáfího? Nebyli. Zapojili se do toho až tehdy, kdy bylo zapotřebí na někoho hodit náklady. Až tehdy se Turecko začalo angažovat v Libyi. Nic jiného, než problémy mu to nepřineslo. Pod vedením toho geniálního Erdogana. Ve stejnou dobu se Turecko navíc rozhádalo s Řeckem.
Takže s ohledem na tyto konflikty, s ohledem na syrskou válku, libyjský konflikt, do kterého vstoupili naplno, do válečného konfliktu, to zdůrazňuji, ten syrský konflikt je válečný, ten libyjský také. No a na pozadí toho všeho navíc vzniklo napětí v jejich diplomatických vztazích. Jen si vzpomeňme na ty migranty, kteří proudili přes Turecko do Evropy. Připomeňme si ty poslední skandály mezi Tureckem a Francií. To znamená, že Turecko vstoupilo do konfliktu s řídícími strukturami Evropy. A tyto řídící struktury s cílem vlastního přežití, nejde jen o vytvoření nějakého vnějšího obrázku, že se jako hádají. Vždyť by to nebylo poprvé, známe to se přece dlouho, sice se dohadujeme, ale vždy to nějak vyřešíme. Navenek se jako pohádáme, ale o zdroje se ti postaráme. Ne, tak to není. Turecko se dostává do reálných problémů ve všech směrech své součinnosti se západními státy, se všemi. A co to znamená? Podkopání zdrojové stability a další doplňkovou zátěž na ekonomiku. Ale to Erdoganovi nestačí a tak začíná zasahovat do dalšího konfliktu. S plnou silou se chce angažovat v konfliktu, který byl vyprovokován mezi Arménií a Azerbajdžánem. A já opakuji, že pro Arménii je tato válka s účastí Turecka bojem o přežití. To zcela jednoznačně, bez jakýchkoliv jiných variant. A pro Turecko s jeho minulostí genocidy Arménů v roce 1915 je to absolutní katastrofa, ekonomická i vojenská. Takže Erdogan se snaží o plnohodnotný vojenský konflikt. Další. To už máme tři vojenské konflikty. Co to znamená pro tureckou ekonomiku s jejími vyčerpanými rezervami zlata a valut? Jejich měna se propadá. A co znamená ten její propad do bezedné díry? To znamená, že zatímco dříve jste za tureckou liru mohli někde na západě získat určité množství zboží, tak nyní jeho daleko méně. A Turecko to ne, ještě v jednom konfliktu. Jedná se o konflikt uvnitř samotného Turecka s Kurdy. Tento vnitřní konflikt s Kurdy má pevnou vazbu na konflikt v Sýrii a Iráku, kde jsou všude kurdské diaspory a ať už se pokoušejí manévrovat, jak chtějí, obzvláště s iráckými Kurdy, tak ten problém nepřátelství mezi Kurdy a oficiálním Tureckem, tedy Erdoganem, to zcela vyžehlit nedokáže. A to všechno je ještě umocněno, co ještě provedla hlava Turků Erdogan. Postaral se o totální kádrovou čistku v armádě. To znamená, že snížil její potenciál v řešení mnohých úkolů. Takže Turecko stojí prakticky na hraně svého pádu. Erdogan hraje babank, potřebuje vyhrávat. Pokud někde prohraje, tak přijde o všechno. A s kým v první řadě prohraje? S Íránem, kterému Turecko překáží na jeho cestě stát se centrem koncentrace řízení na úrovni globálního významu. Přičemž v první řadě centrem řízení islámského světa. Dříve hráli prim sunité, teď to mají být šíité s tím v uvozovkách správnějším islámem. Ptají se, jak to? Tak, ISIL tvoří kdo? Sunité. Speciálně zcela zdiskreditovali sunický směr.
Takže k tomu Turecku. Erdogana vedou jako chlapečka, postrkují ho k vlastní záhubě. S plnou silou zatlačili na Ázerbajdžán, zahnali Alijeva do úzké uličky, kde téměř nemá místo k manévrování. Do čela Arménie dosadili Pašiniana, aby mohli zorganizovat tuto válku. A o všechno tohle se postarali vnější hráči. A přestože přípravu k tomuto konfliktu rozpracovali globalisté, tak ve skutečnosti tím, kdo se to teď pro sebe pokouší využít a rozpoutat tato masová jatka mezi ázerbajdžánským a arménským národem, je americká státní elita. Oni teď potřebují za každou cenu svázat ruce Rusku a dalším hráčům, vnutit jim válku a vyřešit svůj problém s Trumpem. Myslí si, že jim to plně uvolní ruce. Východisko z této situace je jedno. Říkají, že Minská skupina se přežila, že za 30 let ničeho nedosáhla dokonce. No ano, pracuje od roku 1992 ta Minská skupina OBSE, usměřující Arménii a Ázerbajdžán. Správně. Ona ani ničeho dosáhnout nemohla, a to z jednoho jednoduchého důvodu. Já znovu opakuji, že vyřešit tu otázku se státností Arménie a Ázerbajdžánu, aby na tomto území bez konfliktů žili Arméni i Ázerbajdžánci, není možné, dokud tu budou existovat národní státy v jejich současné podobě. To právě kvůli tomu, když Sovětský svaz rozebírali, tak zase měli v plánu ho potom znovu poskládat. Ale už na novém základu a s novým centrem koncentrace řízení a s novým lídrem. A proto také byla s ohledem na nové centrum koncentrace řízení založena Minská skupina. To proto Bělorusko zachovali jako takovou rezervaci rudý koutek, ve kterém se zachovaly socialistické, zbytky socialismu jako taková chráněná rezervace socialismu, aby se lidé, kteří by měli plné zuby přestavby a přestřelek těch reform, za kterých umírali hlady, chtěli vrátit zpět ke své slavné marxistické minulosti a přimkli se k Bělorusku. A proto také v roce 1994 do jeho čela postavili Lukašenka. Jenže jim nic nevyšlo tak, jak chtěli. Sjednocení SSSR by znamenalo vyřešení tohoto problému, protože by opět v novém sovětském státě tato otázka administrativně územního národnostního dělení odpadla. Tedy ta ostrá fáze se zachováním národnostního dělení, aby tento konflikt bylo možné využít do budoucna. Neboť by to napomohlo řešení toho úkolu vytvořit z Arménie centrum koncentrace řízení, které se má z Vatikánu přesunout do Ečmiadzinu. A já znovu opakuji, že kvůli splnění tohoto úkolu je genocida místního arménského obyvatelstva nevyhnutelná. A kdo se o to má postarat? Ázerbajdžánci. A proto k tomu konfliktu na jedné straně rozehřívali Armény a na druhé zase Ázerbajdžánce. Aby se do sebe pustili a někdo třetí z toho měl svůj kšeft a pokročil ve svém úkolu řízení světa. Je tedy třeba tu práci Minské skupiny převést do jiného formátu. A zajistit to může pouze jediný člověk, jediný konceptuálně mocný subjekt globální politiky, prezident Ruska, ruský gasudár Vladimír Vladimirovič Putin. Do tohoto formátu je
to třeba převést? A potom se tato otázka bude řešit postupně, ale v první řadě je třeba zastavit střelbu. Tak o to už se pokusili. Jak víme, připomenu, že tento pořad je starý týden, čili tato analýza a fakta, se kterými Valerij Viktorovič pracuje, jsou z 5. října, nebo fakta do 5. října 2020. A přesně to se stalo, ta minská skupina začala pracovat. Jak to bude pokračovat, jaké budou výsledky, to je samozřejmě otázka. Procházka růžovým sadem to rozhodně nebude, jak i Valerij Viktorovič naznačuje. Pokračujeme. Účast jakýchkoliv bojovníků ze Sýrie znamená především problém pro Azerbajdžán. Právě tato infiltrace bojovníků ze Sýrie do Azerbajdžánu zcela napomůže likvidaci Azerbajdžánu jako státního subjektu a Alijeva jako lídra tohoto státu. Jiná možnost jednoduše neexistuje, prostě neexistuje. Abyste vyřešili jeden problém, musíte vyřešit i ten druhý, musíte je řešit najednou. Odstraníte-li Alijeva, stane se Azerbajdžán rejdištěm světového terorismu, který vyřeší ten problém likvidace Arménů a potom zase světové společenství vyřeší problém Azerbajdžánu. A naopak, jestliže tam zůstane Alijev, tak nedovolí, aby tam vznikla tato teroristická enkláva. On se tomu brání, jak jen může, a jeho pozici je třeba posílit. Já opakuji, že za celou tu dobu toho už pro záchranu Azerbajdžánu a Azerbajdžánců udělal hodně, aby nebyli zlikvidováni. Je to až obdivuhodné, jak se dokázal vykroutit z mnohých situací. Azerbajdžán ještě v budoucnu ocení roli, jakou v jeho dějinách sehrál jak Heydar Alijev, tak i Ilham Alijev. Chtěl jsem akcentovat jen to důležité a zase se to protáhlo. Nevím, co bych ještě teď mohl dodat. Trvalo to téměř hodinu. Máme ještě otázky. Nehledě na to, že nás v minulém pořadu kritizovali, že se příliš věnujeme Bělorusku a Lukašenkovi, tu opět máme otázku k Lukašenkovi. A konkrétně, proč Lukašenko při své inauguraci svou přísahu pronášel v běloruském jazyce? Odpověď je jednoduchá. A kde jsou ty masové protesty v ulicích? Lukašenko pokračuje ve své politice mnohovektornosti. Pronesl přísahu v jazyce, který ještě není plně sformován a který relativně ovládá asi 10% obyvatelstva. Přičemž i těch 10% ho ovládá jen relativně, tedy ne plně. Protože a v tomto jazyce on pronesl svou přísahu. On tím jen zopakoval, že žádná integrace s Ruskem se konat nebude. Stejně jako dříve se orientuje na západ, proto také dělá tato symbolická gesta. Pojďme opět smlouvat. A vzhledem k tomu, že Lukašenko složitý sociální supersystém řídí jako statek, tak to dopadá tak, jak to dopadá, ale vždy ho navnadí, protože to odpovídá jeho touze mít trůn, který by mohl předat svému následníkovi. A na toho vždy nachytají. On vůbec nechápe, jak se řídí stát a myslí si, že tyto jeho hrátky mohou trvat věčně. Že ty problémy Ukrajiny, problémy Arménie a Azerbajdžánu nejsou nic, co by se ho týkalo.
To u mě přece vytvořili tu mlýnskou skupinu, měl jsem přece stanout v čele všech a rozhodovat všechny jejich spory, jenže se to nedaří. On to nedokáže, neumí řídit složité sociální supersystémy a složitý sociální supersystém to je, když na jedné struktuře a dokonce se stejnou základnou prvků svou činnost realizují dva a více supersystémů, sociálních supersystémů. A tak Lukašenko dopadá tak, jak dopadá a vůbec to nedokáže pochopit. Vždyť on přece vytváří něco úplně jiného, snaží se o něco a dopadá to úplně jinak. Nedělejte si o Alexandru Grigorievičovi iluze, ten zradí vždycky. Při první příležitosti zradí, zaprodá a možná ani nezaprodá, prostě bude jednat, jak je jeho zvykem. Stejně jako ten škorpion se želvou nebo zmije se želvou. Želvo, převez mě na druhý břeh, ale vždyť ty mě potom bodneš a já zemřu. Ne, slibuji. Želva ho tedy převeze a škorpion ji bodne. Vždyť si mi dal slib. No. Takový já jsem. A přesně takový je Alexandr Grigorievič. Vždy se vyznačoval svým nevděkem, podlostí. Protože on má za to, že to je normální. Další otázka. V těchto dnech uplyne 30leté výročí sjednocení Německa. V souvislosti s tím tu mám otázku. A jak to bylo ve skutečnosti, šlo o rovnoprávné sjednocení NSR a NDR, nebo to bylo pohlcení či anexe NDR ze strany NSR? V podstatě se dá říci, že šlo o pohlcení ze strany NSR, ale tím realizátorem nebylo samo NSR, neboť NSR dosud není žádným suverénním státem. Německá spolková republika je stále okupovaným státem a zatímco dříve existoval státní subjekt, reálný státní subjekt v rámci socialistického tábora, jednalo se o stát, bylo zde NDR a okupované území v podobě Německé spolkové republiky. Tak nyní se jedná čistě o okupované území v podobě NSR. Sjednocení NDR a NSR do jednoho státu je otázkou globální politiky a konceptuální moci. Když se teď podíváme na všechny ty události, které tehdy probíhaly, tak se ukáže jedna věc, že státní řízení všech západních států a dokonce i samotné USA byly proti tomuto sjednocení, protože podle logiky těch věcí vyhodnotili, že to sjednocení nedopadne ve prospěch západu. Že to prostě nebude v jeho prospěch. A mysleli si, že Sovětský svaz přece nemůže připustit to sjednocení, jestliže ho to nějakým způsobem poškodí. A když státní řízení bylo v šoku, když se Sovětský svaz jen tak vzdal NDR, vezměte si ho a dělejte si s ním, co chcete. Vůbec se tomu nebránil, takže tam udělali celkovou čistku v řídícím sboru, vypořádali se s nimi a symbolem tohoto sjednocení, konceptuálním ideologickým symbolem se stalo to, že Ericha Honeckera, hlavu NDR, umístili ve vězení do stejné cely, ve které seděl za nacistů. Tím ohlásili, jakou ideologií bylo zajištěno to sjednocení a proti čemu budou bojovat, proti národní suverenitě Německa. A přesně tohle se děje. Co se tehdy stalo? Ten pád SSSR nikdo ze státních činitelů nečekal. A všichni dosvědčují, jak Gorbačov strašně se vším pospíchal, stejně jako Ševardnadze.
pospíchali, aby za každou cenu rychle rozložili Sovětský svaz a rychle ho rozčlenili na národní dvorečky. A bylo to provedeno. Jak je možné, že dva zrádci tohle mohli udělat s celým státem? Proč? Protože celý systém řízení byl nastaven tak, aby to bylo proveditelné. A mimochodem k tomu pádu SSSR, tam je právě vidět, jak se stejnou strukturní základnou prvků pracovaly dva různé supersystémy se vzájemně se lišícími cíly. Vždyť Gorbačov řídil stát, to jemu byl podřízen jeho ideologický aparát, to KSSS organizovala ty protestní kolony, všechny ty manifestace. Ty přece organizovaly různé stranické výbory v podnicích, to tam vyráběly hesla. Takže samotná ta struktura, která do té doby zajišťovala existenci státu, se postarala o jeho rozklad. A mnozí lidé, kteří sami v těch strukturách pracovali, z toho byli v šoku. Jak je to možné? My jsme přece v dobré víře pracovali a najednou se stane tohle? Lidé říkají, že to všichni byli zrádci. Ne. Byl prostě vybudován jiný supersystém, který se nakonec zmocnil všech řídících pák toho prvního supersystému. Přitom z vnějšího pohledu SSSR fungoval jako složitý sociální supersystém. V jehož činnosti se jednou projevilo jedno směřování a jindy zase to druhé. A tento zmatek v hlavách měli v průběhu přestavby všichni lidé a potom to skončilo tak, jak to skončilo. Co se týká sjednocení Německa, rozpadu SSSR na národní dvorečky, tak jsou to články jednoho řetězce. Rusko mělo přestat existovat už v důsledku únorové revoluce, jenže se najednou objevili bolševici a stát zachránili. Zdálo by se, že přece měli Trockého, který očividně slušně pracoval. To je zase těm složitým sociálním supersystémům. Trockej pracoval na ně. Ani válka, ani mír, žádný Brest-Litevský mír podepisovat nebudu. Bolševici ten Brest-Litevský mír podepsali a nakonec se vypořádali i se samotným Trockem a vyexpedovali ho. Dobře, nevyšlo nám. My na vztek všem buržoustům světový požár rozmítíme. AA blok. Pomlčka 12. Aby Rusko schořelo jako zápalná šňůra světové revoluce. Bolševici se semkli a za 20 let vybudovali stát, a to za pomoci Západu. Proč jim Západ pomáhal industrializovat stát? Protože počítali s druhou socialistickou revolucí, která měla proběhnout v roce 1936 a ve Španělsku také proběhla. Sovětský svaz měl pod vedením trockistů propochodovat celou Evropou, smést tam buržoazní režimy a nastolit svůj vlastní, úplně stejně jako za napoleonovských revolučních válek. Tedy mám na mysli revoluční i napoleonovské války. Přesně tak to mělo být, ale zase jim to nevyšlo. Tak přišli s Hitlerem. Zdálo by se, že SSSR vyčerpali až za práh možného, vyhrál nad Hitlerem a prošel se Evropou. Měl opět dojít až k Lamaňskému průlivu a všude nastolit marxismus. Zase to nevyšlo, protože Stalin byl v řízení konceptuálně mocný, řídil stát v zájmu většiny lidí a pomáhali mu s tím bolševici. A aby toto doznívání účinků bolševického programu na vytvoření superstátu, vždyť si to vezměte, ten stát za těch 20 let mezi první a druhou světovou válkou
Udělal takový obrovský skok kupředu, že mu to umožnilo tu válku vyhrát a i bez Lend-Lease Actu si stát vytvořil takový potenciál, že by sice s větším úsilím a ztrátami, ale stejně vyhrál, stejně by vyhrál. Globalisté si to uvědomovali, proto také na ten zákon o půjčce a pronájmu přistoupili. Aby se jim řízení Ruska úplně nevymklo z rukou, neboť Rusko by se potom v poválečném světě chovalo jinak. K tomu oddělení se od marxismu by došlo okamžitě po válce. Takto se to až do samotné Stalinovy smrti nepovedlo udělat. Po ní byl marxismus naopak ještě posílen a to vedlo k tomu, že jsme ve výsledku o svůj stát přišli. A to období stagnace použité k tomu, aby zbrzdili tu setrvačnost, stalinského směřování a rozvoje, postavilo globální řízení před tu skutečnost, že století končí a k tomu plánovanému přeformátování světa pořád nedošlo, že to nestíhají a procesy probíhající v USA a Evropě se jim, globalistům, začínají vymykat z rukou. A to je v podstatě to, co se teď v USA projevuje. A také to vedlo k tomu, že se jim nepovedlo plně přeformátovat SSSR. Takže, aby Rusko dostali do velkých ekonomických potíží, protože když armáda válčí, tak to vyvolává velké problémy, aby Sovětský svaz připravili o možnost využívat světové procesy ve svém zájmu, bylo zapotřebí zlikvidovat socialistický tábor a to mohli udělat pouze za jediné podmínky, když zlikvidují NDR. Kdyby nezlikvidovali NDR, tak by to krušení SSSR bylo úspěšné. Nebylo úspěšné, jednoduše nebylo. To zhroucení nebo to zničení Sovětského svazu by nebylo úspěšné. Proto také tuto oporu eliminovali jako první. Jakmile SSSR přišel o NDR, tak přišel o svou oporu ve státech socialistického tábora a nezúčastněných státech a vrátilo se mu to v obrovských ekonomických i sociálních problémech. Dovedete si představit, kolik vyvezli jen důstojníků, vždyť oni neměli ani kde bydlet, jednoduše je nechali na holičkách. A zároveň už tu zakládali v uvozovkách družstva, rozprodávali majetek, a to včetně vojenské techniky a zbraní, které šly do třetích stran, kde probíhaly lokální konflikty a války do třetích zemí. To znamená, že už probíhalo přeformátování uvnitř státu. A co to znamenalo pro Evropu? Jen si představte situaci, za které by Německo plánuje vytvoření nových národů s novými jazyky na evropském území. To není problém. Francie, NSR, Itálie, tam to není problém. Ty pěkně zalidňují migranty. Za to ve státech socialistického tábora to tak hladce nejde. Maďarsko se například tvrdě vzepřelo. Maďarsko si to může dovolit, protože je přece jen státem, historickým státem. Maďarsko se vzepřelo a nikoho k sobě nepouští. A co kdyby ještě existovalo NDR? No dobře, tak by na základě řekněme Francie, Itálie a Německa vytvořili nové státy. A dále tu je přece předpoklad existence mezimoří na základě té iniciativy Třímoří, Vyšegrádské čtyřky, která na tom také pracuje. A k němu by se připojilo i Německo, NDR. Skutečně? A nezapomněli jsme na rok 1871, na to první sjednocení německých zemí a dovedete si představit ten zmatek, výkyvy vyvolané likvidací německé kultury? Německého jazyka a německých měst?
O koho by se Němci chtěli opřít? Až by v NSR začaly probíhat tyto negativní procesy, tak o koho by se asi chtěli opřít? Samozřejmě, že o NDR, které by bylo tam, v Mezimoří. To by ovšem znamenalo, že celý jeho potenciál by byl využit na potlačení toho procesu, toho vzniku nových národů. Myslíte, že by to výhledově globalistům vyhovovalo? Ne. Proto potřebovali NDR spolknout dříve, než se tyto procesy rozběhnou. A právě proto, aby zcela zlikvidovali státní suverenitu, státní instinkt německého národa u západních Němců, tak se postarali, aby na tom byli ekonomicky lépe a nebyla vůči nim uplatňována lustrace. Zatímco u východních Němců proběhly čistky, které vedly k tomu, že je u nich dosud životní úroveň daleko nižší. Vždyť jejich řídící sbor zlikvidovali úplně dočista. Oni to potřebovali stihnout do provedení toho manévru, o kterém mluvil Obama. V roce 2012 budou na evropském území, oj, chtěl jsem říci, že v roce 2012 o tom mluvil, když mluvil o budoucnosti, tak řekl, že na evropském území budou vytvořeny nové národy s novými jazyky v nových státech a do té doby bylo zapotřebí zbavit se NDR. To proto tak pospíchali, to proto taková cynická zrada vedoucích představitelů Německé demokratické republiky, o kterou se osobně postaral Gorbačov a Ševarnadze, samozřejmě s dalšími podobnými zrádci. Mnohé věci jsou nám nepochopitelné ne proto, že náš rozum je slabý, ale proto, že jejich podstata nezapadá do okruhu známých nám pojmů. Když nechápeme globální politiku, nevíme, co je to konceptuální moc, tak nám potom velmi mnoho procesů uniká. Abychom těmto procesům rozuměli v jejich ucelenosti, musíme vědět, jak fungují, jak jsou řízeny složité sociální supersystémy. Opakuji, že na úrovni jednoduchých supersystémů se nedá vysvětlit to, co se teď děje v USA, ani zhroucení SSR, ani Anschluss, pohlcení NDR Německou spolkovou republikou, ani konflikt mezi Ázerbajdžánem a Arménií. Zatímco Pašiniana v Arménii je třeba se jednoznačně zbavit, protože čím déle tam bude sedět, tím více poteče krve, je to krvavý klaun, tak Alijev je zcela rozumný politik, který je ale zahnaný do kouta, kde čelí hned několika supersystémům. Je třeba zajistit deštník. Ten deštník, který Rusko zajistilo Lukašenkovi, mu umožnil, aby to ustál. Janukovič ruský deštník odmítl, chtěl jednat se Západem sám a pořádně se mu to vymstilo. Bohužel i celé Ukrajině. Arménii i Azerbajdžán je třeba přikrýt deštníkem. A to by umožnil nový formát minské skupiny, která už nesmí být minská, ale řekněme třeba moskevská. To byla poslední otázka. A jako vždy si uvědomujeme, že znalosti znamenají moc. Berte tuto moc do svých rukou. Studujte KSB, snažte se tomu porozumět. Je tam popsáno, jak fungují složité sociální supersystémy. Časem se dostaneme i k sepsání samostatné knihy o supersystémech. Studujte, jak fungují složité sociální supersystémy, braňte zájmy své i své rodiny. Přeji vám štěstí do příštích setkání. Vážení a milí přátelé, to byl opravdu velmi, velmi poučný a cenný díl. Děkujeme Valerii Viktoroviči a samozřejmě také paní Ireně za báječný překlad. Ty její překlady nejsou jen profesionální, to je
prostě symfonie, v níž čeština je tak naladěná a synchronizována s ruštinou, až to bere dech. Vám, vážení a milí, také velice děkuji za pozornost. A přeji vám krásný večer a zvu vás na první díl vlasteneckého čtení.